Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, noví hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Tak moc krásný večer, vážení posluchači. Jak jste ji slyšeli, dnes je středa a to je Debaty třeba. A aby ta debata proběhla, jak má, tak tu mám dva hosty, jako ostatně každých 14 dní. Jedním z nich je Petr Hanyk. Ahoj Petře, já tě moc zdravím ve vysílání. Dobrý večer všem posluchačům. A samozřejmě druhým je Jaroslav Kuchař. Ahoj Jardo, taky zdravím. Ahoj Pavle, dobrý večer všem posluchačům. Jak jste se mohli všimnout, obou tykám, protože už se známe hodně dlouho, za stranu zdravýho rozumu Petra Hanyka už jsem kdysi, víte Petře, taky kandidoval kdysi. Počátcích, ano, už je tomu nejméně 10 let. My jsme se mezi tím přejmenovali na rozumné a mezi tím jsme se jmenovali suverenita. Že? Ano, tak. Přesně tak. Takže někdy jsem taky... Je to jedna samá strana. Taky kandidoval. No a s Jardou Kuchařem už se taky nějaký ten týden známe, vít Jardo, takže proto si ty kandidoval. No, 6-7 let. To už bude víc, kamaráde. Ještě více, jo. To už bude 2010-11, tak bych typnul. No dobře, no tak ano, jo. Ano. Dobře, tak abyste se nedivili, že obou tykám samozřejmě se známe. No, ale to neznamená, že si tady dneska nemůžeme trošku tak lehce, nechci říct, pohádat, to ne, to bych nechtěl, ale aby byly takové zajímavé téma, tak musíme trošku dávat takové provokativní otázky. I když tento pořad je koncipován tak, že víceméně s těma tématama si do pořadu chodí hosté sami. Tímto tak trochu eliminuji různé neschody názorové a podobně. Takže pánové, byl bych rád, kdybyste debatovali mezi sebou a samozřejmě se k tomu můžou přidat i posluchači, kterým teď sdělím telefonní číslo 608 12 14 19 je číslo do studia přímo do živého vysílání. Dnes je 18.9. ano, 18.9.21.06 hodin, to je pro ty, kteří to budou poslouchat ze záznamu, aby hned nevolali. Takže pokud nebude 18.9., nevolejte. Dnes samozřejmě je, takže volejte, budeme rádi, když budete taktéž komentovat ty témata, které tady hosté nadnesou. No a slušnost je asi dát slovo první staršímu z účastníků dnešní debaty a tím je bohužel teda Petr Hanyk. Že jo, Petře? Proč bohužel? No tak. Taky tomu nerozumím. Vždycky je lepší být trochu mladší. Dejme tomu jaksi vyšší věk nebo moudrý věk není ničím, co by se muselo uvést slovem bohužel. No a já se k tomu vlastně dostávám... Ještě jsi zapomněl, Petře? Mi spad mi ten počítač, to se nikdy nestalo. Já jsem chtěl ještě říci, že Petr Hanyk je předseda rozumních, když tady mluvil o tom rozumu, který se přisnoubí se stářím, tak budiš, takže předseda rozumních a bývalý prezidentský kandidát. Vidíte mě, se tady zřítil počítač. Já mám počítač na oxfordském slovníku a ten se vydal do pochodu. Petře, no, vidíme tě dobře, i sám si to můžeš zkontrolovat na obrázku, který tam vidíš. Vidím a slyšíte mě taky dobře. Jo? Ano, je to v pořádku. Nevyplo se něco. Ne. No, já se věnuju už od prvních takových náznaků, které byly při projednávání novely silničního zákona na magistrátu hlavního města Prahy, kde vládne koalice Pirátů,
Prahy sobě a potom taková tak rozšířená ještě volební koalice TOP 09, STAN, KDU, ČSL, Kaslovi demokraté a LES. A tam k té novele silničního zákona chtěli dát takový přílepek, nebo ne přílepek, ale to, že by seniori místo těch 12 bodů, co má každý člověk, mohli, tedy těch trestných bodů, když má člověk 12 trestných bodů, tak přijde o řidičský průkaz, tak seniori by měli mít pouze 6 bodů. Já jsem rozjel takovou skutečně tedy kampáně, začal jsem psát o tom články, protože já jsem na iDnesu poměrně úspěšný bloger a nevím, jestli to bylo mou zásluhou, ale už se v té radě pro při ministerstvu dopravy už toto spadlo pod stůl. No, to znamená, že seniori ne tedy 6 bodů trestných a ztráta řidičáku, ale něco jiného. A to něco jiného je v podstatě ještě horší. Tam někdo přišel na to, že seniori by mohli jezdit jenom na určitých komunikacích, a které by byly jasně v řidičském průkazu napsané, a že by nemohli na jiné komunikace, což je v případě lidí z venkova, z vesnic, šílenost, jo, prostě, ale vůbec je to, koho pane to... Pane Haningu, mohlo, vy si z nás děláte legraci. Prosím? Vy si z nás děláte legraci. Nedělám legraci, to je skutečně tak, podívejte se, to vyšlo v Mladé frontě dnes, ne v Mladé frontě, v té tištěné, tam to skutečně vyšlo, že to je rada při ministerstvu dopravy BESIPu, jo, bezpečnost silničního provozu. Silničního provozu. Takže to není apríl teda, jo, co nám tady povídáte. To je naprostá diskriminace, to je proti lidským právům, ale já si opravdu si říkám, koho to může jenom napadnout, něco takového. To je veliká neúcta k generacím, které ty dnešní mladé, kterým je kolem 40 a kteří vládnou, možná i trošku míň, to je velká neúcta k těm seniorům, ani ne seniorům. Vždyť, když to vemete, tak jako starší řidiči mají daleko míň dopravních nehod, protože jezdí rozvážně. V mantinelech tedy dopravních předpisů. Já jsem někde napsal, jestli to není tím, že chtějí seniory trestat, že volili Miloše Zemana převážně. Jo, já si kolikrát myslím, že to je určitá taková nenávist, která ovšem se obrátí proti těm lidem, kteří ji způsobují samotným. Já jsem dneska napsal nový článek, který se jmenuje Mezigenerační kanibalismus. Ten vyšel na iDnes, teď na blogu iDnes. A tam říkám, že dělící čára neprobíhá mezi generacemi, ale v mozku každého člověka. A že se mi zdá, že dříve před internetové době lidi měli větší schopnost naslouchat jeden druhému. Že teď je prostě taková, že každý si vede jenom tu svou a přitom ten život právě ty, kteří připravují druhým jámu, kopou jámu, jak se říká, tak lidi nakonec spadnou, protože to chování těch nastupujících a dalších generací bude takové, jaké jim, jaký jim oni dávají příklad. Protože já jsem se někde dozvěděl, nebo jsem to taky čet vlastně, že
management určitého podniku dal pokyn HR, to znamená Human Resources, neboli lidským zdrojům oddělení, což bylo dřív kádrový oddělení, aby nepřijímali lidi starší 40 let, pokud se jedná o muže, a aby přijímali pouze ženy do 32 let, a to ještě hezké. Tak já nevím, co se to vůbec děje. To ty lidi, kteří jsou v těch managementech, ty vůbec nepracují pro blaho toho podniku, ale pracují pro to, aby se jim tam jako dobře jaksi koukalo na ty lidi, nebo tak. To nikdy nebylo. Dřív vždycky bylo, vezmeme to třeba první republika, tak Tomáš Garrigue Masaryk byl zvolen, když mu bylo 68 let. Ano. A vždycky byla ceněna moudrost těch starších generacích. Dneska si ty mladí myslejí, že senior je člověk hloupý, který se nevyzná v internetu moderních technologií, neumí angličtinu, motá se mezi regály supermarketů, a tak dál, a tak dál. A takhle oni to všechno vidí. Nevidí, že prostě ta moudrost nespočívá v tom klikat na internetu, na cokoliv. Ta spočívá v tom, co máte v hlavě. Jak řešíte situace, jak řešíte konkrétní situace, třeba i při tom řízení. Ten starší člověk dokáže, dejme tomu, se rozhodnout tak, aby při nějaké záležitosti, jako třeba náhlé náledí, jsem taky jednou jel a byla suchá silnice a najednou bylo náledí, kousek jenom pás náledí. No a člověk to vyřešil, protože vlastně nechal to auto jet samotné, protože měl zkušenosti, už letitý zkušenosti se řízením. A to ty seniori mají, když to ty mladí kluci s těma kšiltovkama obrácenýma kšiltem dozadu, ty jezdějí agresivně a vůbec nekoukají, co je před ním. Ono je potřeba k tomu řízení taky mít určitý rozum a rozumové schopnosti. A to člověk nezíská jenom klikáním na internetu. Hmm. To, co říkáš, Petře, to se mi tak jednou stalo. Přesně takováhle situace. Jel jsem z kopečka a tam v zátočině skutečně byla taková námraza. Jo? A opravdu se s tím skoro už nenechalo nic dělat, tak jsem tak lehce jako opravdu přibrzdil, až jsem tam sjel takhle jako kousíček jako k pangejtu, nesel jsem opak a zastavil jsem. No a za mnou jel mladej. No co si myslíš, že to dopadlo? Napral to tam do lesa pěkně a v pohodě. Jo? Takže je to tak. A když se koukneme na statistiky, tak vidíme, že mnohem víc těch jaksi silničních jaksi přestupků a podobně nehod mají ti mladí řidiči do těch 25, 28 let je neskušení. Mnohem víc nikoli v ti staří, ty jsou až za nima. Ano? A jsou mnohem agresivnější a tak dále. Takže bylo by to asi opravdu velmi špatné, kdyby něco takového prošlo. Věřím, že nic takového neprojde. Vzhledem k tomu, že já už jsem taky pomalu senior a nemyslím si, že jezdím špatně, takže v pohodě. Jinak seniori jsou myšlení od kolika let? Petře? Já jsem teď ke konci srpna jsem za týden nebo 8 dnů jsem jel a sám jsem řídil ještě se dvěmi kamarády, taky seniory, kteří ale neřídili, já jsem řídil sám, až do Pobaltských republik, to znamená Litva, Lotyšsko, Estonsko, až do Tallinu. Tam a zpátky to bylo skoro 4000 kilometrů. A za poslední den z Kaunasu do Prahy, což bylo přesně 1119 kilometrů, jsem ujel za jeden den bez nehody. Já jsem celý život, a musím to zaklepat, jezdil bez nehod. A to jsou miliony kilometrů. Tak já nevím, koho to vůbec může napadnout. Já vím, že někteří seniori třeba jsou, dejme tomu, už nechtějí řídit. Ano.
To máme jenom my, tuhle z toho omezení, že musí každý dva roky musíme chodit k lékaři, to není nikdy. To ve Spojených státech třeba tchán nebo vlastně dědeček mé snachy, ten řídí v 97 a má takový veliký pick-up, protože on má farmu a tak řídí i ty stroje zemědělský, normálně jezdí po silnici a tak dále, žádný zkoušky nemusí mít lékařský. Petře, můžu tě přerušit? Prý to není ani v Německu, ani v Rakousku, tak já nevím. No, můžu... je ta, že každých 5 roků se musí dělat nový řidičák, tak tam je. Ale to všichni, to mají všichni řidiči. Tam není diskriminace seniorů, jako je tady. A tady chtějí ještě navíc. Jak kdo třeba neměl to potvrzení od lékaře, když mu bylo ten den, já nevím, 65 let, potom 68, potom 72 a takhle po 2 letech, tak byla pokuta 5 až 10 000. Teď chtějí napařit pokutu 7 až 25 000. Z jakého důvodu? To je prostě zase další knutá na ty seniory a je mě líto, že si to nikdo vlastně, že to proběhlo absolutně bez pozornosti parlamentních stran, že jsem na to musel já upozornit a nikdo jiný. No vidíš, aspoň o čeho tam ty poslanci jsou. Jinak já bych reagoval na to, než dám slovo, kdo má, kdo tady volá po telefonu, sakra jsem to zamotal. Chtěl jsem jenom říct si, že jsem tam slyšel z tvýho povídání, Petře, že někteří starší spolupčané, důchodci, už sami nechtí řídit. Zase, to je ta jejich moudrost, když už vidí... To je ta moudrost, samozřejmě. Ano, když už vidí, že na to nemají, tak oni sami přestanou. A není třeba, aby nějaký mladí jim to nakazovali. To tak je a znám mnoho takových lidí. Dobře, a teď tu máme telefon, takže volá tak, Petr Luft. Hezký večer. Petr Luft, tu telefonu, zdravím pana Hanika, zdravím pana Krejčího. Kuchaře. Pane kuchaře. Ano. Zdravím všechny posluchači, diváky. A zdravím neumím ani Pavle, jedno, tak. Ani vařit, ani šít. Takže já bych chtěl říct jednu takovou věc. Jaká je taková úloha nás seniorů ve státě, téměř nezastupitelná třeba například, u takzvaných rychlých rod, to je název, který je tady místní, možná, že se užívá i jinde, je to zkrátka údržba zejména malých obcí. Ano. Dneska jsem zrovna při svém výletě na kole projel tadyhle oblasti Podbrdský a tak dále. No a v mnoha malých vesnicích jsem viděl rychlý roty a tam jsou většinou samí seniori. Ano. Takže tam, kdyby ty lidi to nechtějí dělat, mladí lidi, absolutně to nechtějí dělat, ani na to nemají čas, takže tady jsou nasazen, sami se angažují. Seniori za pár šupů, musím říct za pár šupů, zhruba to dělá, aby bylo pro představu, dělají zhruba mezi 80 a 100 korunami na hodinu ty lidi. No a dělají velice prospěšnou práci pro obce. Takže to je jedna oblast, kde ten senior je téměř nenahraditelný. Takže takový, jaksi, pokud to jde z oblastí mladých všelijakých jaksi činejch v různých řízeních státu a na různých jiných postech, který mají takový despekt na seniory, tak jako já si myslím, že to je jako svědčí o jejich jaksi nevzdělanosti minimálně, bych řekl, a nevědomosti, co vlastně tady ta skupina lidí, co jsme my seniori, představuje pro ten stát a pro tu společnost. To je asi tak všechno, co jsem chtěl říct. Já řeknu tak jeden příklad, když už jsme u toho, protože já bydlím v paneláku na patře, je tady 5 bytů. Všechno fungovalo, samozřejmě o ten úklid se tady střídali postupně všichni, to je jasný, na tom patře, ale nastěhovali se sem 2 rodiny mladý. No a ty prostě to ignorovali. Takže to dopadlo tak, že prostě, když to nebudou dělat oni, tak to nebude dělat nikdo jiný. Mohli jsme říkat nahoru dolů, prostě to nezajímalo.
Takže začal být bordel samozřejmě, jako vždycky, no, a potom, když už se na to nemohli někdo z nás starších dívat, no, tak šel a uklidil to. A bylo to. Jo, ale je vidět, že ty mladí prostě, ty to nezajímá, ty si je uklidil bordel. No, tak je to, hrozný je to na ta neúcta, jako od téhle tý generace. Já neříkám, že všichni mladí mají neúctu ke stáří, přece... ale bohužel se ukazuje všude možně, že to tak je. Bohužel to tak je. Jo, a opravdu ty seniori, já nevím kolik, abych teda teď neřekl nějakou špatnou informaci, zhruba 350 tisíc seniorů dneska dělá přes čáru. A na místech, kde jsou jaksi platní svýma zkušenostmi životníma i řemeslnýma, i já nevím, jinýma. Takže tady by se toho měl někdo všimnout z těch lidí ze zhora, který o tomhle tom můžou nějak rozhodovat a trošku nějakou aspoň reakcí pro ty seniory prezentoval ve společnosti a vychovával už od malička děti ve školách. No, to je, v okruhu jedna, v okruhu rodiny. Hmm. Jako už víme i jiné záležitosti, které by se mohly dneska jedině možná zachytit, ta destrukce společnosti v tomto okruhu jedna, to znamená v rodině. A to je všechno, co jsem chtěl říct. Budu poslouchat dál, mějte se hezky. Taky, Petře, děkujeme. No tak, Jardo, další skoro senior, tak tomu něco řekni. No, ta diskuze mě trošku, teda ta informace samotná je samozřejmě jako neskutečná, neuvěřitelná, proto jsem říkal na začátku, jestli toto vlastně není vtip, jo, ze strany pana Haniga. A pokud teda není, ne, asi není teda, jak já vám věřím, jo, tak to jenom ukazuje na to, jak ta společnost vlastně ztrácí jakoukoliv soudržnost, jak ta individualizace pokračuje do toho sobectví a samozřejmě těch dělících linií, to není jenom jako generační rovina, to je bohatí, chudí, jako města, město, venkov a tak dále, ti, kteří voliči Zemana versus ostatní, jo. Těch dělících linií bychom našli spoustu, ale a je to i ta retorika, kterou jste ale používali, byla taková stěžovací, jo. Prostě zkusme se nad tím zamyslet, jako proč to tak je. Ano. Proč se to děje? To mě taky zajímá. A ta odpověď asi není jednoduchá, já si ji teda nevycucám z prstu, ale napadá mě jako několik poznámek. Za prvý, my jsme ta generace, která tyhle ty dnešní třicátníky vychovávala. Jo, já teda mám dceru podstatně mladší, ale to je jako spíš jako otázka mýho posunu v životním cyklu. Já mám obavy, no, že už to byla škola taky, že většinou škola, protože my už jsme na to taky neměli moc času. Ale ne, je to, nesejmejme tu naši odpovědnost spolu sebe. Odpovědnost. Ano. Nesejmejme ze sebe. Takže ano, to je jako první poznámka. Druhá poznámka je samozřejmě jako tristní v tom, že jsme nechali ty děti vyrůstat jako v té manipulaci, kterou jsme nebyli schopni vidět. Jo? A nebo nás nezajímala. A teď sklízíme ty plody. A já jako tu zkušenost s tou mladou generací mám různou, protože se živím jako konzultant, tak samozřejmě působím v různých firmách, zažil jsem tam lecos samozřejmě a můžu teda říct, že chytrost a moudrost spolu vůbec nemusí souviset. Jo, tam nemusí být žádná korelace. Jo, a pokud jako ještě zjednodušeně mezi inteligenci a chytrost teda dám rovnítko. Takže první věc je, že mnoho chytrých a takzvaně vzdělaných lidí snědlo Šalamounovo, víte co? Mm-hmm. A chovají se vlastně jako velmi, velmi z mého pohledu aspoň jako amatérsky nebo až ignorantsky. Já mám takový tři stupně. Jo? Sobecky že, možná. Že potkám, ne, já teď mluvím o profesionalitě. Jo? Já potkávám lidi, kteří jsou profesionálové a ty vědí, jako, že něco vědí a že toho vědí docela dost, ale vědí taky, co nevědí.
jo, a mají tam nějakou pokoru v sobě. Pak potkáte amatéry. Já se nevrátím, jo? Tyhle ty amatéři, ty vědí, že nevědí. Jo, a to jsou třeba muzikanti, ku příkladu amatérští, nebo někdo, kdo se zabývá nějakým tématem, ale víš, že amatér nemá praxi, nemá školu vystudovanou, nemá vlastně základy. A pak potkávám ignoranty. A to je, oni nevědí, že nevědí. Mm-hmm. Oni si myslí, že když vystudovali třeba nějakou školu, jako jsou bakaláře, nebo v nějakém oboru, nebo něco, že jako tomu rozumí. Mm-hmm. A oni některé oblasti reality vůbec jako pro ně neexistují. Tak to je jako první problém, s kterým se potkává. To znamená, jako chybí tam jako pokora k tomu, aby vlastně jako měli takový to einsteinovský jako nadšení na to poznávat ty věci a jako s tou úctou k té komplexitě, k té složitosti. To tam jako v nějaké části téhleté generace jako z mýho pohledu chybí. Jo? A o to víc je to nahrazeno jako takovou suverenitou. Jo? Ale zase, kdyby tady byl psycholog, tak řekne prostě, to je přece úplně normální, když někdo jako je si nejistý, tak se o to chová suverenněji. Jo? To je v pořádku. Takže to je jako jedna rovina. Druhá rovina, co mě napadá, je, že přece každý totalitní režim prosazuje kult mládí a jako nestará se o starší lidi a nedopřává jim sluchu. Jo? Ano. Nejmoudřejší společnosti vždycky měli úctu ke stáří a k té zkušenosti. A teď samozřejmě slyším jako ty piráty a podobný, který říkají, no jo, ale před 200 lety prostě se ty informace dědily z generace na generaci a teda dneska vlastně jako za 10 let si ty věci změní natolik, že už jako to nejde předávat a otec už nemůže svýmu synovi jako předat to, co on uměl. Že? To je pravda, jo, ale tady nemluvíme o technických znalostech nebo jako faktologických, ale tady mluvíme o schopnosti žít plnohodnotný život, o hodnotách a o určitý etice. Jo? A tohle se nemění. A tohle ty starší lidi můžou předávat vlastně tu svoji zkušenost, protože ve svém životě nakopali udělali spoustu chyb a tohle je to cenný, co vždycky bude moct jako ten starší člověk tomu mladšímu předat. Ale zase, my jsme byli mladí a úplně upřímně, jak jsme poslouchali naše rodiče, naše babičky a dědy, jo? A poslouchali jejich rady. Takže jako z mého pohledu to není nic, jako na úrovni jednotlivců a na úrovni jako těch mezilidských základních vztahů jako v těch skupinách, jako je rodina nebo pracovní, jako tam to není nic podstatného, jako nebo podstatného, není to nic novýho. To, co je nový nebo podstatný, je, že z mýho pohledu to je cílená snaha o jednu z rovin, jak polarizovat společnost a že jsou k tomu využíváni určití lidé, o tom jako není sporu, protože tohle se muselo vylíhnout v hlavě jako někomu, který dobře věděl, co dělá a jenom použil k tomu nějaký lidi, který jako nechápou ani to, co je listina základních práv a svobod, jo? Protože samozřejmě to je jako šílená představa, že budete říkat jako lidem nad 65, řeknu příklad, že nevím, kde je ta hranice, že nebudou jezdit jako po dálnici třeba. Jo. To jsme jako v kafkovském světě stříklým Aldousem Huxleym. Jo. To už je opravdu jako totalita non plus ultra. No vidím, vážně se o tom hovoří, takže něco to už do sebe má, už to může tak být, když se tak vezme. No ale jo, ale pak musíme teda říct, že směřujeme do totality, jo, která prostě má nějaký parametry. Takhle, to můžeme říct. Já můžu k tomu klidně něco říct, Pavle? Ano, jenom to dopovím, Petře, vydrž chviličku.
Pan Kuchař říkal, že taky jsme byli mladí a také jsme dělali nějaké takové věci, které by nebyly úplně dobré, ale tak, ale pozor, je to trošku jiný. No, já jsem říkal bez úcty k těm starším názorům starších. Jo? Tak jsem to myslel, že jsme si taky nedali říct. Ano, povídej, Petře, teď. Jako, no, tak já to potřebuji rozvinout. Takže až do vlastně nástupu komunismu v Rusku, těch mladých, jak byl Lenin, Bronstein, Trocký a tyhle ty kameny, vždycky byla úcta ke starším a také starší byli ve vedení státu. Tam najednou se to úplně obrátilo a ty zakladatelé ze začátku toho Ruska nebo potom Sovětského svazu, ty rozbili celou tu strukturu dosavadní společnosti a rodinu chtěli rozbít, co se teďka děje taky. Rodinu chtěli rozbít, ovšem potom později se ukázalo, že vlastně to není vhodné pro hospodářství státu, tak se to vrátilo zpátky někdy, já nevím, v 26. roce a takhle. A naopak to bylo hodně zase konzervativní tam. Dále vždycky byli jsme třeba taky násty nebo zlobili jsme, ale vždycky vládla nějaká generace moudřejších, já nemyslím jenom socialistických zemí, ale podívejte se na Ameriku, jo, podívejte se, dejme tomu, na Velkou Británii, kamkoliv se podívejte, ale u nás, kde se vymýšlejí takové věci proti seniorů, vládnou na těch pozicích, odkud to přišlo, to znamená na magistrátu, úplně mladí lidé, se kterými se nedá domluvit. Dneska jsem zrovna poslouchal, že prostě ten primátor, s ním se nedá vůbec diskutovat, ten má svůj názor, ten prosazuje a hotovo. Říkal Babiš. Jo, prostě lidi nenaslouchají těm druhým. Oni si myslí, že oni mají tu jedinou pravdu, ale pozor, aby to nebylo tak, že ty mladí jsou špatní. Tak ta, prostě ta hranice té zloby je v každý hlavě. To není jako generace. Já znám totiž spoustu mladých lidí, co oceňují starší generaci, její životní zkušenosti, že chytrost není jenom klikání na internetu, že moudrost je v něčem jiném, než že umějí anglicky, že prostě se dokáží rozhodnout pravý čas pro pravou a dobrou věc, že rozvážně umí řídit motorová vozidla a pohybují se v mantinelech těch zákonů silničních. Jo. Mladí mají taky své problémy, drahé byty, nemožnost bydlení vůbec v Praze a tak dále, cena nemovitostí, která stoupá do astronomických výšek. Nejsou všichni mladí špatní, ale bych řekl, že ti, kteří vládnou, ti prostě vidí tu společnost budoucnosti, kam ale oni nepromítají sami sebe, oni budou taky staří. A ta, jak tady já píšu, mezigenerační kanibalismus vlastně postině je, budou potom noví mladí, kteří budou ještě krutější k těm seniorům. Já myslím, nerespektování listiny základních lidských práv, že senior je ten samý člověk jako prostě někdo, kdo je mezi 30 a 40. To se vrátí jako bumerang a možná, že by měli právě nás poslouchat, aby nedopadli jako když se říkalo, že mladý, že jedině mladý je v těch 50. letech. Perspektivní, ano. No, jenomže, můžu ještě komentář, Petře? Jsme zažili. Jenomže nás právě, ano, hned to bude, jenomže jo. Oni nás právě neposlouchají, konkrétně třeba
Svobodný vysílač a všechny takovéto jiné instituce neposlouchají, protože jim stále říkáno, že jsme proruský a dezinformační média a oni o tom nejsou schopni právě díky absenci své moudrosti jakkoliv přemýšlet. Berou to jako hotovou věc a neposlouchají. Ano, když jim jeden řekne, zmíní se třeba o nás nebo o jiných alternativních, tak řeknou, to jsou proruský média, tam lžou, tam se vyjadřují jenom ty starý proruský komunisti a doví co všechno a hotovo. Takže ty mladí to mají takto nastavený. A teď mluv, Jaduti. Protože já bych tohle téma už rád uzavřel teda. Já myslím, že mu věnujeme moc dlouho, ale to je můj názor, ty seš samozřejmě ten, kdo rozhoduje. Já jenom k tomu řeknu opravdu krátký komentář. Když potřebujete vládnout společnosti, tak musíte vytvořit nějakou ideologii, která jako je atraktivní. A ta mladá, ta nová ideologie se vždycky implementuje do té společnosti skrze mladý. Jo? Ať to byl fašismus, ať to byl komunismus, jo? Ať to bylo jako u těch totalitních ideologií tedy. A oni jsou nositelé, protože oni jsou jako daleko méně bezbraní právě díky té, jako více bezbraní díky té neskušenosti. Ano. Jo? A zrovna tak je tady teď implementovaná nová ideologie toho multikulturalismu, genderismu a nevím, jak to jako všelijak nazvat. A dokonce i ten ekologismus, jo, a to znova říkám, jako já jsem člověk, který vyrůstal na severu Čech a jako cítím se jako být zeleným v tom smyslu, jako že mi fakt záleží na tom, jako v jakém prostředí žiju, protože jsem vyrůstal jako blízko chemičky. Ale i tohle bylo zneužitý. A vlastně jako v tuhle chvíli jsme svědky jako frontálního útoku na základní hodnoty jako vůbec lidského života, lidského bytí. A to je rodina, jo, pan Hanik už to jako zdůrazňoval, jsou to základní vztahy mezi lidma, je to vztah mezi člověkem a přírodou. A všechno tohle pozitivní se překrucuje a dostává se do podoby jako ideologie, která je ale zneužitelná a zneužívaná k jiným cílům, než jako ve prospěch jako člověka. Jo. A ty mladí lidé jsou prostě nositeli této ideologie a nejhorší je, že oni tomu věřej, jo, vys jako Greta třeba, že jo, A jako tam je potřeba, jako naše moudrost by měla vidět, že ty lidi to nemyslejí zlé, oni nechtějí škodit. Oni jenom uvěřili nějaký ideologii, která je obrovsky manipulativní a vemte si, že vlastně všechny ty, že to je všechno skovaný za krásný slova. Jako my nestojíme proti Lordovi Voldemortovi, jako stáli naši dědové jako v 30. letech. Jo? My stojíme proti Madame Albridgeové, teď z Harryho Pottera, teď jako používám ty jména, která se na nás mile osmívá v růžových šatičkách. Ano. Jo? Ale je to stejný zlo. Mm-hmm. A to je ten problém. Rozumím tě, a co tím chci říci. Dobře, necháme toho, protože já jsem chtěl jenom říci, ono se to používá, ono se to zneužívá. Víš, jako ono se nic samo ne, on to někdo dělá a jsou to opět právě většinou ty mladí, když to člověk vidí v televizi a všude na těch sdělovacích prostředcích, tak jsou to ti mladí, kteří to takto staví, ano? Jestli jsem se vyjádřil nepřesně, tak se omlouvám, jako jestli jsem použil tenhle slovní obrat. Ano, se. Já jsem takhle rozhodně nemyslel, je to velmi konkrétní, ale já tam vnímám výkonnou složku, tu složku, která je zneužitá, a to jsou ty dnešní mladí, ale zatím je samozřejmě záměr, který se připravoval 30-40 let, ale. Jo, od 60. let. Jo? Jako pirátská strana zelených a tohle, to vzniklo jako celoevropský projekty, který byly připravovány s tímhle vědomím, že v tuhle dobu někdy jako přijdou na světlo a prostě použijou se jako beranidlo jako proti těm základním lidským hodnotám. Ano. Jo? Tak a to, že to někdo připravoval, jako, to můžeme se bavit o tom, kdo to je, jako, ale to už asi bych nechtěl rozebírat. Já bych to uzavřel s tím, jak píše tady posluchačka, rodiče, co jsme byli patrně, my neměli čas, ano, po té revoluci skutečně na to přestal být čas,
se dětem věnovat prostě, a tak systém jejich děti, naše děti, krásně v klidu přeprogramoval ve Přesně. svůj prospěch. Můžeme si za to sami, co jsme dovolili, to máme. Ano, to je ta moudrost, kterou tady říkáme. Ano, bereme to na sebe a proto se snažíme možná na poslední chvíli si to uvědomit a něco s tím dělat. Ale Pavle, to je nám zase vyčítáno. Pavle, já k tomu musím něco říct. Tak, povídej. Dnes to sebemrskačství není v pořádku. Mm-hmm. Ono to bylo totiž také připraveno, jak říkal pan kuchař, protože nechalo se dětem dělat, co chtějí. To, co dítě říká, nebo mladý člověk říká, je jeho právo. Ztratili se povinnosti. A takhle to vlastně dopadlo ve všem. A pozor, k čemu to spěje. Jestli si pamatujete, tak za minulého režimu jenom někdo mohl jezdit. Já si pamatuju jeden kolega, velmi úspěšný skladatel, který už bohužel nežije, ten vždycky říkal, včera jsem byl na Kanárech a tak dále, no, kamkoliv jezdit tam, my jsme, ostatní jsme nemohli. Ale k tomu to spěje celá ta Greta, nebo jak říká ten větvička gretenismus, aby lidi nemohli létat letadly, jezdit auty, protože ta elektromobilita není pro každého člověka, je to hrozně drahý a na venkově by nebyly ty napájecí stanice a tak dále, jenom a přitom nikdo nevystupuje proti soukromým tryskáčům, proti jachtám těch miliardářů. Ty Grety. Ty chtějí, ta nějaká vláda někde daleko, někdo za politiky, někde, která je schovaná, aby lidstvo bylo takové ujařmené, mělo strach před vším, nemohlo se pohybovat, bylo připoutáno ke své hroudě jako dřív, jako nevolnictví a jenom oni měli tu výhodu být svobodní v pohybu a ve všem. Tak dobře. Takže uzavřeme. Jenom přes, já jsem rád, pane Haningu, že jste to řekl, protože ono těch svobod, který nám ubývají, je čím dál tím víc a svoboda pohybu je opravdu jedna z klíčových svobod. Ono se nám to nezdá, ale je to tak. Jo, stejně jako vlastnit hotový peníze a nebejt závislý na platební kartě. Jo, takže, Přesně tak. A je to evidentní a i lidi, s kterýma se bavím, protože jako jak jsem z té podnikatelské branže, tak mám kamaráda, který se pohybuje 30 let jako v automobilovém průmyslu. Nedávno jsem si mu položil tuhle otázku, co si myslíš za tím je? A on říká, hele, já jsem nikdy těm konspiračním teoriím nevěřil, ale mně to připadá, že není jiný vysvětlení, než že se jako je snaha zabránit tomu, aby lidi měli volnost pohybu, svobodu pohybu. O tom to je samozřejmě, to je přesně ono. Ty drahé záležitosti, drahý pohonný hmoty a podobně. A teď se můžeme teda díky tomu možná i kouknout tak trochu to, co se stalo minulou, myslím teďko v sobotu nebo tak, v té Saúdské Arábii, abych viděl, jaký na to máte názor vy, co se tam vlastně stalo. Petře, já nevím, jestli to sleduješ. No, to jsou ty drony a tak. Přišli na to, že okopírovali českou výrobu. No vidíme, jaký jsme šikovní, že jo? Prostě dokonce česká výroba nebo český vynález prostě zamotal hlavu celému světu. No. A teď ale, no abych se přiznal, nevím, o čem mluvíš. Český vynález čeho? Nevím, nějaký ty tajný organizace nebo co já nevím, CIA nebo co já vím, přišli na to, že zřejmě ty Jemenci nebo já nevím, Iránci nebo kdo, okopírovali nějakou českou věc, která umožní těm dronům lítat tak daleko a míst nějakou tu nálož, jo. Takže to je dnešní, jak já sleduju všechny ty zprávy,
tak to je dnešní právě záležitost, která vyplula na povrch, ale víš co, oni se tam mydlejí, ty muslimové, to je prostě otázka mezi sunity a šíty, no tak prostě a k tomu se nabalujou ty velké mocnosti, že Amerika stojí za tou Saudskou Arábií a Rusko stojí za Iránem a teď je jenom obava, aby ten mladý korunní princ, ten Salman nebo Bin Salman, nebo jak se jmenuje, aby prostě ve své horkosti v hlavě, no mladý, nemá tu moudrost, ano, aby se nepokusil napadnout Irán. Jo? Z toho by potom mohla vzniknout velká šlamastika, protože vlastně Američani by vlastně mu museli přijít na pomoc, teďka Rusové zase tomu Iránu a tak proto Trump dělá všechno možné, aby to nějakým způsobem zastavil. Z té strany Saudské Arábie, samozřejmě z té strany těch Jemenců, který tam mají už takových let válku a nikdo se o to nestará. Tady se staráme o všelijakou pitomost, kde se stane, já nevím kde, ale tam prostě probíhá jasná genocida ze strany Saudské Arábie na ty Jemence nebo na tu část těch Hujtů, nebo jak se jmenujou, a to nikoho nezajímá. No, tak oni se do toho pustili sami, že? Když je to nezajímá, tak oni ze svého území poslali ty drony na ty rafinerie. No samozřejmě já to teda neschvaluju, ale jak se říká, oni využili tu jedinou možnost, co mají. Oni nemají peníze, nemají ty prostředky vojenský, ale tady to, protože je to strašně laciný, že to stojí méně než škodovka, nějaký dron. Ano, to je pravda. Nicméně, možná, že si zaslech taky, že Američani a teď už i právě ty Saudové obvinili, že tam pustili ty drony Irán samozřejmě, protože to je to, co se jim velmi, velmi hodí. To by se jim hodilo do krámu, ano. Takže i když se k tomu ty Jemenci přiznali, tak oni tomu nevěří a říkají všude, že to byl Irán. Dokonce dneska vyšla nějaká už zpráva, že mají zase satelitní snímky, kde jsou přesně vidět starty těch dronů někde z území Iránu. Takže co si o této myslíš? Ono to vypadá, že to je vcelku jednoduchý, ale nestojí zase za tím taková ta války chtivost právě toho západu, toho USA a podobně, protože jak vyřešit ty problémy jinak, než všechno rozmlátit? A ty tam jsou ty problémy, to víš dobře, Petr, že? Já bych v tomhletom tak trošku s tebou nesouhlasil. Války chtivost, ano, ale je před volbama prezidentskýma ve Spojených státech a Trump si to nemůže dovolit, on to musí teďka hasit samozřejmě. Ten požár, který by mohl vzniknout a jak jsem říkal, tam je problém ten mladý korunní princ, který už prostě jak měl ten problém s tím novinářem, že jo, a tak, takže on chce nějakým způsobem být, tam je absolutistická vláda, že jo, ten král se o to nestará, stará se o to ten korunní princ. No a samozřejmě oni to přirovnávají, ty analytikové, k sarajevskému atentátu, myslím v roce 1914 na Ferdinanda Deste, že to bylo taky, ta Bosna byla nezajímavý region, okrajový, tak jako je ten Jemen teďka. A jako se může zdát, dejme tomu ty dvě rafinérie a vlastně ne, jedna rafinérie a jeden závod, jedno pole obrovský, to snad to největší, tak se to může zdát, že to je bezvýznamný, ale bohužel z toho může vzniknout světová válka.
No to je mi samozřejmě jasný, nicméně já si myslím, že to je, pozadí to má trochu jiné, než takto prozaické, jak říkáš ty, Petře. A možná se, že Jarda Kuchař na to bude mít trošku jiný názor. Jardo, pověz to. No, já jsem si to připravil jako to téma, který si vlastně, že každý máme přijít s tématem, tak ano. Já jsem teda jako chtěl přijít s tímhle tématem. Takže jsi to otevřel tímto způsobem. Pořádku. Pojďme si říct jako na úvod, jako, jako jaký fakta vůbec máme k dispozici. Jo? Mm-hmm. Tak na konci minulého týdne jako nějaké rakety s plochou dráhou letu vypuštěné z dronů zasáhly několik cílů, uvádí se 17 až 19, nevím, jako jestli jsem něco nepřehlíd někde, tak a způsobily jako velmi vážné škody na rafinériích a zásobnících ropných produktů a na těch polích samotných těžebních, které jsou největší na světě. Mm-hmm. Škody dosahují jako mnoha miliard dolarů. Jo? Ano, 20% ropné produkce světové byla jaksi zastavena. Ano. Jo, to znamená, je to jako velmi vážná událost, jako to je první, co si musíme uvědomit, jo, že to není jako, není to jako jenom o ceně ropy, jo, která vyskočí nahoru, ale je potřeba si říct několik klíčových momentů. První je, že v Saúdské Arábii působí několik základen, a teď jako možná bych je uměl spočítat tady podle té mapy, kterou mám před sebou. Ano. 2, 4, 6, 7, 8, 10, zhruba 10 amerických vojenských základen, plus jako různý mámořní základny, takzvaný na pobřeží, a jako plus letadlový lodě, a tak dále, a tak dále. Druhá věc je, že Saúdská Arábie je třetí a čtvrtý největší, má největší vojenský rozpočet na světě po Americe a Číně, dlouhý léta po sobě. Má k dispozici nejmodernější technologii, která jako v oblasti radiolokace a proti raketovém a protileteckém systémům je k dispozici. Pravděpodobně je napojená na společný velení právě těch amerických základen a amerických technologií. Jo, to se samozřejmě neví, ale dá se to předpokládat. A s tímhle způsobem jsou chráněny přesně tyhle ty klíčové prvky infrastruktury Saúdské Arábie. Jo. A teď se stalo, že Mírnik Stýrnix, nějaký drony, který nesou nějaké rakety, způsobí takovouhle obrovskou škodu. Mm-hmm. Jo. To je jako, já nevím, představa, jakože nenapadá mě ani analogie. Jako prostě, kdo tomu chce věřit, jako, tak prosím. Já tím nechci říct, že se to nestalo. Já tím chci říct, že aby se něco takového mohlo stát, tak to nebyly obyčejný drony, jo, anebo na tom existovala nějaká dohoda, jo, mm-hmm. mezi těmi, jako že se nespustily ty poplachy a detekce byla jako zablokovaná nebo něco. Nechci spekulovat. To je jedna možnost, je tato, druhá možnost je, že použitá technologie, jak těch dronů byla na špičkový úrovni a překonala vlastně ten obranný systém. Jo. V obojí ani jedno z toho není žádná dobrá zpráva. Jo. To je jako ta vojensko-bezpečnostní pohled jako na tu věc. Jo. Jenom ještě bych dopověděl, že států, které by tohodle byly schopny, jo, to určitě nebyly nějaký rebelové jako z Jemenu, jo, jako který jsou rádi, že umějí ovládat Kalašnikov, ať nic vezli, jo, jako mě toho lidu jako opravdu líto a Petr Hanik má pravdu, že si toho vůbec nevšímáme, že tam jako desítky tisíc lidí zemřeli, děti, ženy, prostě opravdu hrůza. Ale
Jako oni jako tyhle ty lidi samozřejmě nejsou schopni jako nic takového dokázat. Jako dokonce jako je hypotéza, nebo myslím si, a vyslovili to dokonce i Američani, že vlastně něco takového dokáže vlastně jenom státní organizace, státní služba, vojenská, zpravodajská v kombinaci, musí mít přesné znalosti, jo, aby to vůbec jako mohlo takhle proběhnout. Napadá a dokonce mi... já bych tvrdil, že třeba Česká republika by toho nebyla schopna. Jo, napadá mi, napadá no. mi taky no. taková věc, nedávno bylo 11. září, že myslíš, že to byli schopni nějaký tále, kdo ví, kdy, jaký Arabové. Já to teď vyjmenuju. Jo? Prostě, já vyjmenuju, když se to dá takhle státy, do souvislosti, tak to asi no. bude něco podobného. No, tak povídej. Tak, já vyjmenuju státy, které podle mě z toho jako mají nějakou motivaci a mohli by z toho nějak těžit. Tak samozřejmě jako Spojený státy, ale tím nemyslím jako Donalda Trumpa osobně, ale jako tu ten část, komplex, které se říká Deep State. Ano, jo, Deep State, že jo. Jo, druhý, ale to považuji za velmi nepravděpodobný jako samotný Saudy, ale spíš jako když tak nějakou část jejich bezpečnostních složek, která by musela se nechat koupit, nebo já nevím. Jo. Třetí, Izrael, čtvrtý Irán. Jo. Pátý teoreticky Rusko, ale proč by to dělalo, tam nevidím jako žádnou motivaci. Jo. A moc dalších jako subjektů nevidím, který by něco takového byli schopný. Čína samozřejmě ještě. Ano, jo. Ano, ano. Jo. To znamená, tady jsme ve, ne v nějaký náhodě, ale v akci, která byla připravovaná měsíce, dlouhý měsíce, možná rok. Jo? Mm-hmm. Není to něco, co uděláte jako lusknutím prstu za měsíc. Jo? Taková lekce se nedá připravit. To znamená, je to prostě sofistikovaná věc, která prostě měla nějaký jasný cíl. Jo? A teď k těm možným cílům. Samozřejmě na té bezpečnostní, vojensko-bezpečnostní úrovni je to možnost rozpoutat válku s Íránem. Jo, protože ono k tomu napovídá ty věci kolem těch tankerů v Hormuzském průlivu, že se tam jako už sestřelní toho dronu jako před nějakým měsícem v létě. Pak to nějak eskalovalo, ty tankery se různě tak jako to. Takže ta snaha určitý kliky jako vytvořit nebo způsobit prostředí, ve kterém bude možný spustit válku s Íránem, aby ty informace byly takový, že by to jako společenský světový OSN jako uznalo, jako že nutný, tak jako to může být samozřejmě jeden z cílů. Jo? Nebo možná jako ještě je to, že těch cílů může být víc paralelně. Jo? Jako, takže tohle může být jeden z nich. Mm-hmm. Jo? Druhá věc, o který se prakticky nepíše a je velmi zajímavá, a já teda na ní nemám odpověď, jako jestli to s tím souvisí nebo ne, ale samozřejmě může. To, co bylo zasaženo, je společnost, která se jmenuje Saudi Aramco. Jo? To je prostě státní firma, 100% vlastně Saudi, jako králové, mm-hmm. jo? Saudská rodina. A jako tato firma, já to teď musím tady někde dohledat, vytváří zisk jako na úrovni takhle. V první pololetí, jako přesně cituju teďko, jo, vlka, jo, jako víte, o kom mluvím asi. Tak ten napsal k tomu krásný článek, takže mu děkuju tímto za fakta, který dal dispozici. Takže v prvním pololetí 2019 tato firma vykázala při obratu 164 miliard amerických dolarů zisk 92,5 miliardy amerických dolarů za půl roku. Jo. To je prostě jako nepředstavitelný, protože ona ta těžba samozřejmě závisí na tom a náklady na tu těžbu závisí na tom, jako jak ty ropné pole vlastně jako fungují, jak je tam natlakovaná ta rupa, jak je těžký to vyvrtat, jak je těžký to vyčistit a ty náklady se pohybují jako od, já nevím, a teď teda si to už nepamatuju, když jsem to už někde četl, už je to pěkných pár měsíců nebo let,
od nějakých 5-7 dolarů za, za barel nákladově, to když to stříká samo, jako jo, skoro z toho z té země, až po nějaký velmi obtížný dolování jako té ropy z velké hloubky a je znečištěný a tedy, kde to může být přes 100 dolarů za barel. Jo. Takže ta ziskovost je daná tím, že vlastně ta ropa je opravdu velmi dostupná a náklady na těžbu jsou velmi nízký a ta firma je jako vlastně srovnání, že 160 miliard dolarů nebo 100 miliard dolarů za 200 miliard dolarů si vynástupte 20 a jste na hrubým domácím produktu České republiky. Jo, jako za ten rok. Jo, velmi hrubě teda, jo, teď aby mě někdo nechytil přesně za slovo. To znamená tady jako nějaký firmy naše, jako je ČES nebo Škoda Auto, jsou proti tomu jadu, vlastně kam, jako velmi malý. Kam tím míří? Já nevím, abyste věděli ten rozměr, jo? Jako, že tady mluvíme o jedný z největších firm na světě. Třikrát větší než Apple. Jo? Ano. Z hlediska těch parametrů. Tak. A tato firma už rok připravuje to, takzvaný IPO, to znamená, že část svých akcí, konkrétně 5%, chce dostat, jako, nebo chtěla dát na akciovou burzu, jo, a předpokládali, že budou za to inkasovat za těch 5% akcí zhruba 100 miliard dolarů. Jo. A tím pádem, když došlo k tomuhle úderu, nebo k těmhle škodám, tak samozřejmě jako ta předpokládaná prodej akcí byl zastavený, jo, protože ta hodnota jako klesla minimálně o 20, spíš 25% podle nějakých odhadů. Jo. Ano. To znamená, že jako jedním z možných motivů bylo zabránit jako tu prodeji tady těch akcí z nějakého důvodu. Jo. Já si ho neumím vysvětlit, jestli třeba někdo o tom ví víc, ať zavolá a řekne. Jo, docela by mě to zajímalo. Ale komu se to hodí zabránit tomu? No, Saudové samozřejmě chtěli řešit jako s tím svoje rozpočtové problémy, protože oni jsou několik let ve ztrátě, podle Terezy Spencerové, jo, jako ten jejich státní rozpočet je prostě na huntě, a tak asi tímhle tím chtěli si jako trošku jako to dorovnat, jo, a počítali teda jako s prodejem sice jenom 5%, ale i tak, jako je to významný jako balík samozřejmě, což je poměrně zajímavý v tom, že v okamžiku, kdy jste soukromá společnost a nejste na burze, tak si jako s tou firmou můžete dělat, co chcete, ale v okamžiku, kdy vrhnete na trh byť 5% akcí, tak už podlíháte nějakým regulacím. Jo. Ten, kdo si koupí tu akci, aspoň jednu, tak samozřejmě má práva toho akcionáře. Jo. A jsou tam prostě daleko přísnější regulace. A na druhou stranu se proto rozhodli sami Saudové. Jo. Takže vlastně jako nedává moc smysl, že oni sami by tímhle způsobem tomu chtěli zabránit. To mi fakt jako hlava nebere. Jo. Ale možná mám jenom malou fantazii. Takže to je ve hře. Jako tady tohleto je v podstatě, jako tohle máme před sebou. Ten ekonomický rozměr jako toho problému je obrovský, ale na druhou stranu jako kromě jako nárůstu ceny ropy na nějakou dobu, protože ono to samozřejmě za chvilku svopravějí, že jo, a jako ta produkce ropy se vrátí do normálu, jo. Na druhou stranu, jako když se to dokázalo jednou, může se to stát i několikrát, jo, a opakovaně, a samozřejmě tím se může jako saúdská ekonomika jako poměrně dostávat jako do problémů, jo. Dobře. Takže vlastně jsou tady dvě témata, ekonomický problém a to bezpečnostní riziko jako tím, že to budou házet na Irán. Přičemž já nevylučuju, že ten Irán by to dělal, ale jako proč by jako zvyšoval tady pravděpodobnost války proti sobě. To mi jako nebere hlava, na druhou stranu prostě jako já těm lidem do hlavy nevidím, jo, jako my se na to díváme jako z evropského pohledu mírumilovného národa, ale já nevylučuju nic, jo, jako v tomhle smyslu. Prostě tady se musí trošku spekulovat, jak jsem říkal, neboť prostě informace nikdo nemá a když jo, tak můžou být velmi zkreslený, takže nezbývá než, pokud se chceme
dobrat nějaké pravdy, musíme zaspekulovat. Dá se nic dělat. Je tu telefon, ještě jednou volá Petr Luft. Než dám slovo Petrovi Hanegovi, tak dám slovo Petrovi Luftovi, prosím. Tak já bych chtěl jenom krátce, a teďko možná budu spekulovat, i když na základě určitých informací, které mám, tak tady je ve hře, a to je jedna z variant. Začnu otázkou. Kdo celý desetiletí staví petrodolar na jaksi tý největší světové výměny jednotce? Kdo? A je to na té saudské ropě. Kdo to tak má postavený? No, Spojené státy samozřejmě. A pokud oni se vyděsili tím, že ta mezinárodní to EPO, nebo jak se to jmenuje, začal uvažovat se o tom, že by bylo tak, jak si ta hodnota ohodnocená, že by mohli to s tím obchodovat na burze, tak se obšem, a teď kdo by takovýhle obrovský finance do toho mohl vložit? No Čína. Mm-hmm. Čína je největší dneska ekonomika věřitel. Na světě. Největší a věřitel. To, někoho, to je největší věřitel, navíc věřitel Spojených států. Ano, přesně. No a to někoho vyděsilo tohleto. Mm-hmm. A koho to vyděsilo? No Spojený státy, že jo. Ano, ale můžou to být jenom spekulace. To je jedna z takových úvah, který by možná mohli ukazovat, odkud fouká vítr. Ano. Jo? Takže to zní velmi pravděpodobně i z toho důvodu, že Čína vlastně má přes bilion dolarů v zásobách, tak, jako přes americké dluhopisy, a potřebuje se jich zbavit, že jo? Takže by byli teoreticky ochotní vrazit jako do akcí jako hodně peněz. No a to by mělo důsledek na petrodolar, že jo? Samozřejmě. Takže já už dál nebudu rozvádět, nechám to odborníkům a protagonistům. Tak jste se ukázal jako odborník, naopak vy. Ano. Díky moc. Tak jo, pánové, já si myslím, že tohleto téma taky opustíme, protože každý z vás tady na to řekl něco svého a budeme třeba pokračovat dál. Já jsem chtěl nějakou písničku, ale když je tak hezky rozjetý, tak počkáme ještě chviličku. Dáme slovo opět Petrovi Hanegovi, ale on ještě volá nějaký telefon. Já ještě vezmu telefon, protože myslím si, že volá Jana, paní Jana. Hezký večer, paní Jano. Dobrý večer, zdravím vás, pane Hláska, vaše hosty. Ano. A já k tomu tématu chci říct asi tolik. Centrum moci se přesouvá do Číny a spolu takovým, kdo bude rozhodovat, je Irán. A tím, že se jaksi to nevyhovuje samozřejmě Spojeným státům, takže skutečně, jak říkal pan posluchač přede mnou, asi bude ten černý Petr v rukách Spojených států, že tam může být docela klidně jejich práce, protože oni se nechtějí vzdát své moci. No a nevyhovuje tím to, že se centrum moci finanční přesouvá do Číny a do Iránu, tak asi takhle. Je tu ještě jeden zajímavý aspekt, si myslím, na který jsme možná taky opomněli. Ano. Čí to asi mohly být drony, když na ně nefungovala americká protivzdušná obrana? Na co asi nefunguje, že jo? Nefunguje na své vlastní drony, že jo? Je to něco podobného jako právě to 9-11 v tom New Yorku, ty dvojčata. Zrovna tak to mohlo být tak to mohlo spolupráci být s Izraelem, ano, jo? Tak tež, tam, tak tež. Tam je velká prostě spolupráce, ano. ve všech špatnostech, takže je to jako já podezírám Izrael a Spojený státy v každém případě. Vůbec se z toho jako nevylučuju. Jo, samozřejmě, že jiná věc je to dokázat. No tak to těžko můžeme dokázat, že? Protože tajné operace jsou o to, že jsou tajné a že nejdou dokázat, ty se musí pouze dovymyslet, jinak to nejde. Tak, děkuju moc, paní Jano. Jestli, Pavle, ještě můžu k tomu jeden komentář. Je to samozřejmě opravdu v úrovni spekulací. Tady jsme jako se klademe vyšetřovatelskou otázku v cui bono, že jo, v čí prospěch. Jinak to nejde. A jenom jedna poznámka. V Izraeli proběhly volby, které dopadly jako docela patově. Opět. A
Je zajímavý, že Želízkem na vahách je politický subjekt, jako ten třetí do té hry, který je ruskojazyčný. Jo, to je vlastně politická strana, která je jako složena víceméně jako z židovských přistěhovalců z Ruska. Ano. Tečka. Zase, neumím to interpretovat, jako jestli to s tím nějak souvisí nebo nesouvisí, jenom říkám prostě tyhle ty fakta, jako, které ležejí na stole. Jo? Možná k tomu něco řekne Petr? No, rád bych tomu něco řekl. Tak prosím, Petr. Dívám se na tu mapu. Ano. Někdy my se snažíme hledat veliké problémy, silné síly za něčím, a ono to může být úplně jednoduchý. Kdo je tedy, tak Irán a Saúdská Arábie jsou si tak asi na stejné úrovni, ale kdo je největším konkurentem Saúdské Arábie ve světě sunitů muslimského světa? Maličký Katar, který je tam vedle. Ano. A ten má z toho veliký prospěch, protože vlastně Saúdská Arábie dostala přes papulu, jo? Když to Katar ne. Katar má veliké ambice, dejme tomu, v tom muslimském světě, v Evropě a tak. Kdo ví, já nevím, jako to může být i takhle, ty složitosti tajných operací jsou takový, že ani asi nemá cenu o tom tady hovořit. Já bych řekl, že máme úplně jiné problémy v naší zemi a mezi našimi lidmi. Ano, to je naprostá pravda. No, to sice máme, ale na druhou stranu, jako kdyby z tohohle byla nějaká velká válka, tak teda jako se nás to opravdu dotkne, jo, to jako pozor, tady bych byl jako velmi opatrný v těchto závěrech. Jo. To jako při vší úctě jako problém jako pražského magistrátu a hledání, jako, jak omezit řízení aut jako důchodci je proti tomu jako legrace. Mm-hmm. Jo, zase si to dejme jako to na misky váh. My s tím nic neuděláme. Nevíme, jako, kdo je, no to prostě s tím nic neuděláme, tak si myslím, že to není relevantní se o tom tak až tak moc bavit. Nicméně to neznamená, že když s tím nic neuděláme, že se nás to nemůže hodně a hodně dotýkat. To ano, tak. Ale... No, tak o tom mluvím, no, takže proto je potřeba tomu rozumět, jo, protože pokud jsme oba, pane Hanigu, jako předsedové politických subjektů a měli bychom teoreticky jako být schopni vzít odpovědnost, ano, jako vládní, řekněme, no tak jako... Nemůžeme spolupracovat. Na základě tohohle musíme, na základě informací samozřejmě, jako, který bychom měli na jiný úrovni, že jo, ale jako musíme být ochotni jako dělat rozhodnutí patřičný. A nemůžeme je, spolupracovat jako, s někým, kdo je takto, kdo takto hazarduje. To je prostě, jako, berte si, že na generálním štábu prostě sedí nějaká parta lidí, jako, který já nesem ten útvar jmenuje, která jako tyhle ty analýzy dělá, na základě toho dělá jako strategii vlastně jako toho, jak se zachovat, jo. A to jsou samozřejmě rozhodnutí jako jako finanční, co, jako, ale samozřejmě také jako organizační, jo, to znamená, to je něco, co jako není jen tak, jo, takováhle věc, prostě jako nenechá, jako pokud mluvíme o bezpečnostních složkách státu, jakýhokoliv, tak jako teď by podle mě na generálním štábu se mělo svítit a měli by tam je celou noc, jako. No. Měli by opravdu, jo, dál přemýšlet, jo, o tom, jestli dál, jo, zůstat v takové teroristické organizaci, stejně tak vojenská rozvědka, že jo, a tak dále, jo, jako ty by měli mít plnou pohotovost, jako z mého pohledu. No, rozvědka, to, ano. Mají, ale na nás. Ale generální štáb... to je druhá věc, jo. Tak oni mají... musí poslouchat to, co přijde z velení NATO, jo, tak prostě to je, ale rozvědka ano, my můžeme mít velmi schopnou rozvědku a já bych řekl, jak se koukám tady na mapu, takže Izrael má taky schopnou rozvědku, už asi vědí, jak to je a jak, ale co my, ani Česká republika, ani česká vláda, ani ministerstvo obrany nic s tím neudělá. Můžeme to se podle toho zachovat, jak říkal...
Jarda Kuchař. Jako odpovědný složky by měly konat, jo, to o tom asi, a já si myslím, že konají, jo, podle informací, které mám já k dispozici, tak jako na tom štábu, v tomhle konkrétním útvaru, který připravuje ty scénáře vlastně, tak jako tam sedějí velmi schopní lidi. Hmm. Takže to je v pohodě. Ale ještě bych chtěl říct jednu poznámku k tomu. Jako představa, že Američani nevědí, kdo to udělal, jo, je úplně stejná, jako že nevědí, kdo sestřelil ten let MH17. Mm-hmm. Prostě oni tam mají satelity, ty všechnu tu techniku, jako s tím rozlišením, který jako víme, že mají, jo, jako to je, pro mě je to absurdní, že by to nevěděli. To znamená, tady se s náma hraje pokr zase nějaké. Oni to ví, oni říkají, no, že to byl Irán. No, dobře, jo, ale budiš, jo, ale každopádně jako můžeme se být jistý, že velmi pravděpodobně to ví na 100% nějaká složka, jako, nebo nějaký složky Spojených států, která to sama spunktovala, tato ví moc dobře. Jo, který to možná sami spunktovali, určitě jako minimálně jako spoustu indicí mají Rusové a určitě Číňani, jo. Ano. Že to sledují prostě ten prostor jako bedlivě a myslím si, že jako tyhle věci se těžko jako skrejou. Jo. Dobře. Já vím, že to teď zní trošku proti tomu, co jsem říkal, jako, že to musí být dobře připravený, aby ty radarové systémy nefungovaly, to je jako jedna rovina, ale na druhou stranu do takové akce jsou zapojený jako minimálně desítky, spíš jednotky stovek lidí, jo, aby to celé jako mohlo proběhnout. Mm-hmm. A představa, že mezi ním není nějaký koupený agent, jako nějaký významný rozvědky typu Mossad nebo ruský tajný služby nebo čínský, je jako podle mě velmi málo pravděpodobná. Jo, tak jenom, aby to neznělo jako že si protiřečím. Jasně. Dobře. Já si myslím, že Petr už k tomu Hanik nebude chtít nic říct, nebo ještě něco, Petře? Že bych dal písničku. Tak dobře. Říkám, já už jsem řekl ten svůj pohled na věc, že jasně. Bohužel my se můžeme modlit, aby z toho nic nevzniklo. Tak. Dobře, tak jo, já teda tam vrazím teď jednu písničku od kapely Hortel, co se stalo, taková příznačná, a potom budeme dál pokračovat a slovo bude mít Petr Hanik potom, takže připravte si případně i nějaké otázky na něj. Můžete volat na telefon 608 12 14 19. Po písnice, prosím.
Titus, kam se to ženem za velkým věnem, proč každé druhé má u sebe nůž? Co se to stalo, stačí jen málo, co pak se musíme o všechno rvát? Kolik je lidí, co se jen stydí, lásku svou někomu na jeho dát. Vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak jste slyšeli kapelu Ortel, která se líbila dokonce i známému skladateli, interpretovi Petru Hanigovi, že jo, Petře? Určitě, byla to moc pěkná píseň a on to zpívá velmi pěkně a kapela to hraje velmi dobře a profesionálně. Já vůbec nechápu, proč kvůli Ortelu zrušili zlatýho Slavíka. A oni se zrušili kvůli sobě, protože udělali podvody, tak už z toho nemohli nějak jinak. Než... Je to prostě ta, jo, už jsem to tady někde říkal, ta plzeňská roková nebo Big Beatová škola pořád žije a
A ať už vezmeme katapult a další, další ty kapely, tak Ortel je jejím pokračováním. Není to pouze jenom takový protest song, ale je to i kvalitní po té hudební stránce. Líbí se mi to. No, člověk si říká, že ho to nenapadlo samotného, co? Taková líbivá melodie, tak hezky zasazená, hezký text do toho. Takový tak, pronárodní, že jo? Zrovna ta melodie, jo? Tak no. Já jsem v roce 72 složil tuhle tu melodii a to je trošku podobné. Je to molový, je to démol, je to podobný. Ne, napadlo mě taky spoustu takových věcí. Totiž to je základní taková ta rocková baladická skladba, jasně. Nota, dalo by se říct. Ano, ano. Na 3-4 akordy, že? To mě moc, ale je jako... Je to výborný. Podívejte se, v té muzice máte nekonečnou možnost nových a nových skladeb. To se člověk diví, co se dá pořád novýho a novýho po těch staletích vymyslet. Dobře. Tak, teď se trochu vrátíme opět v té politice. Já zkusím tak trochu navodit téma na tu sochu toho maršála Koněva. A víme, jak se k tomu třeba staví nynější prezident Miloš Zeman. Ale právě chci dát slovo Petře tobě, protože ty jsi taky byl kandidátem na prezidenta a kdyby si ty se stal tím prezidentem a nastal tento problém, který nastal na té Praze 6 s tím starostou, co tam je, to je ten Ondřej Kolář a známe i jeho vazby na co je a jeho otce a podobně, takže víme asi, odkud vítr fouká, co tam vlastně chtí docílit. Mistrně to schovávají za tento jiný problém. Jak by si se k tomu stavil ty, Petře, kdyby si byl tím prezidentem ty? No tak v první řadě maršál Koněv byl velitelem ukrajinského frontu a teď za několik dnů bude výročí Dukolské operace, kdy vojska československého armádního sboru vedeného pozdějším prezidentem Svobodou vkročila poprvně na území Československé republiky. Já si myslím, že pieta nesmí být zahazována kvůli nějakým třeba eventuálním dalším záležitostem. Tento vojevůdce, ať už vezmeme ostravskou operaci, která byla opravdu, tedy to byly skutečný boje, ne jako v Praze, tam už dalo by se říct, že přišel k hotovýmu, ale ať už přes to Slovensko, potom Severní Moravu a tak dále, skutečně vybojoval svobodu. A pozor, nezapomínejme taky na to, že maršál Koněv osvobodil Osvětim. Tak když někdo chce odstranit jeho sochu, jestli tím se neprohřešuje proti tomuto faktu. Já bych totiž žádné sochy neodstraňoval. Ať už to je v tom smyslu, že se odstranil ten mariánský sloup na Staroměstském náměstí. Proč myslíš? Když už nejsme třeba věřící katolíci, tak to byl, dejme tomu, takový princip ženství. Jo? Tam jako Panna Maria, jako žena a tak dále, ne nadarmo v takových těch protestantských zemích oni vůbec neuctívají, ale já si osobně myslím, že to nikdy nemělo se stát, že byl strhnout ten mariánský sloup. No, tam vlastně se ukázalo, tam byl takový dialog mezi pomníkem Jana Husa, který byl pouze několik let předtím postaven a zde mariánský sloup, čili usmíření určitý a potom přišlo jeho stržení. To je taky věc historicky, která prostě se neměla stát. Něco jiného je
já jsem, my jsme rozumní, čili rozumné věci, jak se znova vymýšlí, jak postavit sochu nebo pomník maršála Radeckého. Ten tam byl odstraněn taky, aby tam mohla vyjít tramvajová linka. Jo. To bylo z jiného důvodu než ideologický. Jo. Já si myslím, že sochy politiků by neměly vznikat vůbec, aby potom nemuseli být strhávány. Zrovna tak názvy. Něco jiného jsou vojevůdci. Vojevůdci ty prostě ty konají vlastně, to je jejich práce, když to politik, to je jejich práce, není. Politik je vlastně člověk, který je veden nějakou ideologií a v rámci té ideologie může dělat strašně špatné věci. Prostě nechat to sochu tak, jak je, nechat jí tam, ničemu nepřekáží. Jednou za rok vždycky tam někdo se jí bude snažit jako potřísnit a když se tomu nedá mediální vůbec žádná odezva, tak už ty lidi, kteří to tam natírali všelijak, tak už tam ani nebudou chodit. Nechat jí stát. Ano, to se někomu hodilo právě, to začalo tom tím potřísněním, tou barvou a podobně. Mimochodem víš o tom, že tam vlastně už byl dávno předtím vytvořen projekt na to, že tam budou podzemní garáže, z kterého Praha 6 bude velmi, velmi prosperovat a ta jim tam sakra překáží ta socha, takže to museli takto nějak udělat. No ale víš co, Praha 6, ten je jejich starosta, taky mladý člověk, vidíš, to má znovu žádná moudrost, nic. Místo, aby řešil katastrofální dopravní situaci na Praze 6, kde prostě se tam ty místní obyvatele tam nemůžou projet vůbec kolem toho kulatýho náměstí. No on právě to řeší, že tam má být podzemní garáž. On si vymyslí problém se sochou, jo, jako prostě naprosto zástupnej. Já to samý jako zase ten starosta je vlastně za TOP 09. Ano. To samý ten pirátský primátor Prahy zase si pustil pusu na špacír, no a už 4 umělecký soubory přišli o angažmá v té Číně, což jsou miliony korun. Jo? Zase přišel náš stát o to na daních a v podstatě ty soubory těžko budou hledat v tom čase náhradu. Ono to chce tak trošku nebýt ideologem, ale pořád koukat na ty následky, které určitý krok z ideologických důvodů ponesou. Tady píše jeden posluchač. Primátor Řip. Prahu nemůže prý už potkat nic horšího. Snad jen atomový hřib nad Prahou. No. Já jsem měl takovou reklamu od kooperativy, nevím, jestli to tam dal někdo úmyslně. Našla jsem hřib, nebo něco takové, našel jsem hřib, on to byl satan, nebo jo, něco. Jo, jo, jo. Jasně. Já nevím přesně, jak je to, kolem toho jezdí, já to vůbec. Jasně. Dobře, takže tvoje stanovisko, Petře, známe, já si myslím, že to je velmi rozumné stanovisko, to, které by měli respektovat všichni rozumní lidé a především politici, a ne tady tahat všelijaké zástupné programy do toho a dělat takové to nesmysly, vytvářet takové to prostě prostředí, takové nepřátelské prostředí, rozdělovat. Je zajímavý, že tento člověk a tito lidé říkají, že my rozdělujeme my svými názory, když říkáme toto, co si řekl třeba ty, takže my rozdělujeme lidi, ale sakradit, je to přesně obráceně. Tam se to úplně otáčí všechno. Je to tak? Samozřejmě je to tak, jako rozhodně tedy naše strana rozumní je, dalo by se říct, neagresivní. A já nevím, proč to ten člověk jako tak jako vyšroubává. No, má na to školy. Má na to výchovu podle svého otce, který je zase někde nějakým... Petr Koláš, který vlastně zradil Klause, že jo, když ano.
sarajevský atentát. Ono už to tak nějak je v genetice. Ano, a teď je u nějaké firmy, u nějaké poradenské americké firmy, která právě má zase něco společného s tím projektem těch garáží a tak dál a tak dál. Ono to je prostě, to se nechá vyhledat krásný propojení, jak to asi všechno funguje, kdo, s kým, já nevím, proč a tak, začít. Kdyby byli chytrý, tak to nazvali Koněvovi garáže a bylo by to. A byl by pokoj, mohl by tam být i Koněv, i garáže. No ale to už by asi nebylo úplně to, co chtěli původně. No, dobře, já určitě musím dát možnost se vyjádřit i Jardovi Kuchařovi z cesty odpovědné společnosti, tam se to přímo nabízí, taková krásný název. Jakou cestou, kdyby si měl tu možnost, Jardo, to ovlivnit, jakou cestou by si šel ty v tomto případě této kauzy, než tě, jak to nazvu? No tak kdybych měl říct jednou větou, no tak samozřejmě ta socha by měla zůstat na svém místě, stejně tak jako socha Winstona Churchilla a dalších různých Teď jsi mi to připomněl, že už tady vzniklo, jestli můžu, že už tady vzniklo takový hnutí zase, nebo taková skupina, která žádá odstranění sochy Winstona Churchilla, nebo daní dodatkové tabulky, jako byla dodaná tam, protože se našlo mnoho výroků Winstona Churchilla, které jsou mnohem horší, než to, co třeba udělal nějaký Koněv. Jo. Ale o tom se nemluví. O tom prostě nic. Takže to je to, co mi štve. A proto my to tady takto napadáme. Jo. Kdyby se to dělalo po všech stránkách stejně, a ze stejnou vážností, pak asi by člověk řekl, budiš. Já jenom pár komentářů zase k tomu, jo, pokud možno ve zkratce. Tak. Za prvý, tohle téma nepřísluší Praze 6. Oni si myslí, že jo. No, ale to je prostě jako nesmysl. Oni si nechali udělat právní rozbor, kterou jim dělala právě ta právní kancelář jeho otce, toho Petra Koláře. Že jo? Že vlastně jo, ale to je směšný, jo. To je jako samozřejmě existuje nějaká smlouva, kterou podepsal Václav Havel s Jelcinem někdy v roce 93, jestli se nepletu, pak ještě nějaká, někdo to citoval, jo, já teda nejsem právník a nerozumím jako těmhle věcem, že bych jako dal ruku do ohně za to, jako že to je právoplatný a tak dále a tak dále. Takže jako z té právní roviny si myslím asi, že Praha 6 jako tohleto opravdu nemá v gesci, ani magistrát. To je první věc. Druhá věc je, že na té hodnotové úrovni prostě ta ruská armáda, kdyby se zastavila na svých hranicích, tak je otázka, jestli by tady nějaký Kolář vůbec ještě jako byl, vůbec, jestli by se narodil, jestli by tady žil, jakým jazykem by mluvil a co by dělal. Ano, jo? Přesně tak. To je jako ta neúcta jako k tomuhle je prostě obrovská. Jo? Zemřelo na území České republiky, jestli se dobře pamatuju, něco přes 140 tisíc ruských vojáků. 140 tisíc. To je něco, co my si vůbec neumíme představit. Jo? Ta armáda měla několik milionů lidí, Koněv byl jeden z jejich velitelů. A samozřejmě jako velitel armády, který velí prostě milionům lidí, tak a ta armáda se nějak chová, jako to je, my si to vůbec neumíme představit, jako co ty lidi prožívali. Že to nebyl svatoušek, jako o tom žádná. Jo? Oni mu vyčítají Maďarsko 56, pak nějaký angažmá v roce 68 tady jako při invazi, jo? Ale to je voják, jako, ale hlavně v tom 68. už byl tak starý, neměl žádný funkce, v podstatě jako dokonce i nějaký člověk, jako, který mu zrovna není nakloněn, jako měl nějaký text, jako vědec, který se zabývá historií, že vlastně jeho role v tom byla nulová, jako víceméně jenom jako symbolická, jo? Jako, že ho sem přivezli tenkrát jako symbol a jako to bylo všecko. A čím nechci omlouvat 68. rok. A to znamená, že
jako když se podíváme na jakýkoliv zemi, na jakýkoliv vojevůdce, tak jako zvlášť my jako opravdu to máme vždycky zleva zprava na střídačku, jo, tak nejdřív nás osvoboděj, pak nás obsaděj, jo, nejdřív nám slíbí, že nám pomůžou, pak nás nechají na holičkách, jo, to prostě jako je ping-pong jako střední Evropy, který jako tady v dějinách je. A jako, jako myslím si, že lidi, kteří bez znalosti faktů, bez těch hodnot, které jako by měli v sobě mít a nemají, jako souděj, tak jako mě napadá to biblický jako nesuď nebo budeš souzen. A tyhle ty lidi vlastně pořád jenom souděj někoho. Jo? A hledaj jako absolutní čistotu jako v době, kdy jako to skutečně lidský bylo velmi obtížný vůbec udržet, jo, a protože ta doba byla taková, já bych ty lidi rád viděl, co by, jako jak, kolik lidskosti by v nich zůstalo, kdyby 3 dny nejedli a netek prout elektrický, jo, v té Praze. To by mě fakt zajímalo, jako kolik lidskýho a hrdinýho by z nich zůstalo. Ano, přesně tak. 3 dny, já bych řekl 2 dny, že by stačilo. A to je jedno, jo, jestli 3 nebo 5, ale každopádně jako lidi, kteří jejich největší problém byl, že jim dali jako k obědu smažený řízek v restauraci, jako který smrděl, jo, tak nemá žádný právo jako soudit lidi, kteří prožili jako tyhle ty věci. A já bych ještě to je pro mě absolutně jako zásadní věc. A pro mě nejsou vůbec žádnou jako autoritou, jako kterou bych vůbec bral v potaz. Jo? Tečka. To nehledě na to, že na to skutečně nemá právo, i když on si myslí, že ano. Já ještě, než dám, Petře, dovol, ještě Petře, mám tu telefon, jo? Ale ještě vydrž. Tady jde o to, že ty smlouvy tady mezinárodní jsou o těch ochranách, těch památkách různých a že on při té své tiskovce, nebo jak tam byly ty schůzy na té radnici, tak to úplně otočil a řekl, že tato socha, že vlastně ani tak nemá to právo být ochraňováno, a to nemluví o tom, že v Rusku odstranili nějaký legionáře nebo kde a ty tam, že to měli právo, jako ta socha, že to měla to právo a že tam to porušili a tady, že podle analýzy, že to tak není, protože tento člověk udělal nějaké svinstva. No, jak se to nechá všechno jednoduše vysvětlit a hlavně obrátit. A teď dám ještě slovo našemu dnešnímu telefonistovi, kterým je opět Petr Luft, a pak dostaneš, Petře, slovo ty, Hanik. Ano, prosím. Tak já si nemůžu pomoct, ale musím se vyjádřit taky. Tak zaprvé bych chtěl říct na začátku, tady ta celá kauza Šeškařina, to není nic jiného než eskalace štvaní proti Rusku. To zaprvé. Samozřejmě. Nic jiného zatím není. Protože já netvrdím, že ta socha tam bezpodmínečně musí stát. Teda na tom místě. Protože pokud je tam významný projekt, který bude řešit dopravní situaci v Praze, tak se můžeme solidně mezi velvyslanectvím a dohodnout s Ruskem, ano, nastolit jim tento problém, požádat, jestli by s tím souhlasili, dát ty argumenty závažní. No a já si myslím, že to Rusko by řekl dobře, tak to na důstojné místo přesuneme. Ano, a bylo by to v pořádku. To je za druhý. Za třetí, takový ty keci přiblblí, jak na toho Koněva vytahujou nějaký hrůzy, hrozný, třeba Maďarsko, tak ať si lidi naštudují, jak to v tom Maďarsku bylo od samého začátku po válce až do toho 56. roku. A kdo tam, a teď jsme zase u toho kultu mládí a u mladých a u studentů, kdo myslíte, že tam vraždil drsným způsobem ty partajníky z té maďarské socialistické dělnické strany? No studenti, zblblí ze západu, tam to jsou jasné univerzity z té doby tam v Maďarsku, jejich studentící lítali, chytali je, tyhle ty komunisty nebo jak je nazvat, a věšeli je za nohy hlavou dolů a pod nima dělali ohně.
Mm-hmm. Jo. A až to vyeskalovalo do té situace v 56., než tam vlítli Rusové, teda ten Koněv krvavej, že pět takových nebožáků tak pověsili před sovětským velvyslanectvím jako na demonstraci, že jako s Rusama si to vyřídíme a tak dále. Takže to jsou fakta. Ano. Takže toho tam Rusové vlítli, nebo Sověti, nebo já to jedno. No a byl tam shodou okolností Koněv. No tak udělal. A kdyby se tuhle ta eskalace nezastavila, tak se to přesunulo do Polska, třeba i k nám a dál. Takže to tenkrát ten Sovětský svaz, i když pozor na to, tenkrát tam byl u moci Chruščev, který v podstatě tomu nahrál celým tuhle těm začátkům tuhle toho povstání v tom Maďarsku. Jo? To je druhá věc. Protože Stalin tenkrát zemřel, to byl člověk, který podporoval ty chasický, mimo jiné. Většina, nebo úplně celý to politbylo v maďarský té strany, byli Židí. Ale byli to chasický Židí a jenom jeden jediný z nich byl ten sionistický Žid, který ho potom Chruščov tam dosadil a vznikl celý tuhle ten průser tam. No takže Koněv řešil situaci, byl tam vyslaný za Sovětský svaz jako voják, jako generál, no a řešil to tam. Jako kolik tam bylo mrtvých potom, co já přesně nevím, já to neschvaluju, ale musí se brát jasný fakta, proč všechno to bylo, když ukazují na Koněva. A další o Koněvovi, jakože tady, jak si byl při tom 68, naopak, Koněv s tím nesouhlasil tenkrát. Šel proti Brežněvovi a nesouhlasil s tou invazí tady do Československa. To je další to už a mimo se nebudou jiné, zabývat. To už bylo to i z toho důvodu, že jeho nejlepší kamarád z bojů byl Svoboda. Svoboda, přesně tak, Ludvík Svoboda. Jo? Takže proč se to neřekne tuto lidem? Já jsem neslyšel jediný tuhle ty argumenty. Jediný jsem neslyšel. To by přece bylo proti tomu, co jaký záměr tam je, že? Takže to říkáme my a proto jsme pro ruský média. Tak, dobře. No, ale já teda tím pádem jsem rusomil nějakej, ale já jsem byl letos v Petrohradě. Dostal jsem to k narozeninám, byl jsem v Petrohradu týden. Takže ať se tam tuhle ty rusofobové jedou podívat a vysledují si tu ruskou historii aspoň trochu. Jinak město Petrohrad je úžasný město 6-milionový, kde jsou paláce, kanály, tam se jezdí lodima jako autama, ale jsou tam památky tuny zlata v těch památkách, pozlacený všechno možný, ale pohnutá historie. A i si to každý tam jede se tam podívat, co si ty Rusové zažili. Jo, to je všechno. To s tím končím. Děkuju. Měj se moc hezky, Petře. A... Dobře. Petře, Hanigu, prosím tě, můžeš se k tomu vyjádřit, jestli chceš ještě, nebo můžeme... On mi posluchač vzal tu moji myšlenku. Ano. To řekl, že Koněv vlastně nechtěl tu invazi do Československa, protože vlastně Svoboda byl součástí jeho armády. Jak jsem si právě říkal, že ten dukelská operace a tak, tak on rozhodně za 68. nemohl. Co se týká toho Maďarska, tak on byl vlastně velitelem ukrajinského frontu, takže vlastně, kdyby byl velitelem ukrajinského frontu někdo jiný, tak do té Budapešti napochodoval někdo jiný. Takže já samozřejmě nevím, co říkal ten posluchač o tom Maďarsku a politběru maďarským, takový ty, kdo tam byl, to celkem nevím a je mi to jedno. Ale v podstatě zase na druhou stranu, já neschvaluju to potlačení toho Imre Nadě, který vlastně tam byl normálním
tam nebyla demokracie, ale normálně byl tak zvolený tím politběrem, jako byl zvolený Dubček, že jo, takže já neschvaluju jednak to, že v roce 1968 se nenechalo nás jít tou cestou, co jsme chtěli, to znamená toho socialismu s lidskou tváří. Já si myslím, že to nebylo to výhodné, aby se něco takového uchytilo a fungovalo nejenom pro Sovětský svaz, ale i pro Západ, protože by se ukázalo, že vlastně to jde taky tak, že není třeba rozevírat nůžky pořád mezi bohatými a střední třídou, aby bohatí byli stále bohatší a bohatší a chudí stále chudší. Já si pamatuju ten rok 68, už to začalo předtím, prostě ta kultura byla obrovským způsobem svobodná. Já jako muzikant jsem mohl používat vlastně symfonický orchestr zadarmo, jo, to nikde není možný. A to bylo možný tehdy. A mohlo se hrát, co se chtělo. Potom jsem mohl taky používat ten symfonický orchestr zadarmo, ale už se nedalo úplně hrát to, co se mohlo hrát. Čili tam byla, jednak tam byla ta možnost toho svobodného vývoje a jednak tam nebylo všechno o penězích. Jo? Taky v tu dobu vznikaly nejlepší naše filmy, které získaly vlastně ty Oscary, to znamená jak ten obchod na Korze, to bylo dřív ještě, myslím, že v 66. a potom ostře sledovaný Vlaky, ty byly v té době. To bylo úžasný období naší kultury a našeho státu. A je škoda, že prostě to skončilo tím vstupem vojsk na naše území. Mohli jsme být takovým vzorovým příkladem toho, že socialismus mohl existovat, socialismus s lidskou tváří, protože vlastně důsledkem té invaze v roce 68 byl pád celého toho komunistického bloku v roku 89. V roce 89. Dobře. Tak já bych ještě na závěr přece jenom přistoupil k tomu Izraeli a k tým izraelským volbám. Ale ještě tu máme telefon, takže to má tak trochu prioritu. Hezký večer, jste ve vysílání rovnou, povídejte. No, dobrý den, tady Hlásenský. Nazdar, Lejzo. Máš zapnutý něco tam, opakuje se to, je to divný. No, tak mluv. Nemám tady nic. Tak máš nahlas na handsfree telefon, je to tak? Ne, taky ne. Taky ne, vůbec nemám tady vůbec nic, všechno vypnutý. Dobrý, tak mluv, prosím tě. Já jenom jsem zahlídl, že tam je pan Hanik. Ano. A že můžem položit nějaké otázky. Já jsem s ním, je to tak asi třeba, nevím, půl roku nebo tři měsíce, já nevím přesně, už jak to bylo dlouho, bavili o tom, o volbách. A on se mě ptal, proč ty volby, říkám, že jsou neplatné. A já jsem tenkrát sdělil, že vlastně tu urnu nikdo nehlídá přes tu noc. Tak jsem očekával, že když byly teďka volby do Evropského parlamentu, takže jeho strana, kterou jsem volil, takže napadne ty evropské volby právě proto, že byl porušen volební zákon. Tak by mě zajímalo, proč pan Hanik nepodal žalobu na neplatnost voleb do Evropského parlamentu. Mm-hmm, dobře, děkuju, Lojzo. Ahoj. Ano, ahoj. Já teďka tomu nerozumím. Vy jste mi říkal, že ve vašem volebním obvodu to byla známá věc, která byla v plzeňským nějakým obvodu, ne? Ne, všeobecně se má za to, že ta urna není přes noc hlídána a že se tam s tím můžou dělat všelijaké machinace. A z toho důvodu právě tady Lojza Hlásenský tvrdí, že ty volby jsou neplatné, že se můžou dělat takovéto machinace a že to právě sděloval tobě. Proč si nepodal jako strana právě žalobu na neplatnost volení. Tak to vlastně mohli všechny strany podat. Ano, ale on se prý bavil o tom s tebou. No, že to nemá prostě cenu. To nemá naprostou cenu.
cenu by mělo, kdyby lidi přišli k volbám, kolik přišlo lidí k volbám, já nevím, 23% nebo kolik, že jo. Kdyby lidi přišli k volbám, tak by dopadlo úplně jinak. A to je vždycky tak, že chodit k volbám chodí lidé, kteří většinou volí takový ty strany jako KDU a tak, a ty lidi, kteří by volili třeba, dejme tomu, jak toho Okamuru, tak nás, tak třeba tady Cestu a tak dál, dělnickou stranu, národní demokracii, Alianci, národních sil a tak dále, ty prostě k volbám nechodějí. Já vám děkuji mnohokrát za to, že jste dal hlas nám, ale víte dobře, že vlastně toto všechno, jestliže chcete podat žalobu na průběh voleb, tak to musíte podat v určitým časovým tedy horizontu velmi krátkým a musí to být zpracováno právníkem. A prostě my na to nemáme prostředky. Hmm. To mohl třeba dát kdokoliv jiný, třeba ten Okamura, nebo tak, jestli to tak bylo. Ty mají na to prostředky, ty to mohli dát. My nemáme... Ty si neuvědomujou, nebo... My krvácíme ze svých vlastních prostředků, to určitě pan Kuchař ví taky, a nedostáváme od státu vůbec nic. Hmm. No, tak na nás to není a já tedy... ani nemám tu možnost to podat, jo, jako to musí být právně všechno připravený a tak dál. My jsme se dokonce o tom bavili s panem Adamem Benjaminem Bartošem, s kterým s tou stranou Národní demokracie jsme byli v koalici a usoudili jsme, že to prostě není možné. My to nemůžeme. Že to nemá smysl. Jasně. Máme peníze. Mm-hmm. Dobře. Dostali jsme se k těm volbám, takže já to tady hned stáhnu na ty izraelské volby, protože tam už jsou letos podruhé a teď, když jsem koukal na ty výsledky, tak to zase opět dopadlo úplně stejně. A teď se zeptám teda Jardy Kuchaře, protože ve Španělsku je něco podobného, v Itálii je něco podobného. Prostě začíná se dít takovéto věci, že ať se volby opakují kolikrát chtí, pořád je to stejný a pořád se ty politici mezi sebou nemohou domluvit. Asi jim jde úplně o něco jiného, než o blaho lidstva. Takže, Jardo, jak to vidíš prostě s těma volbama, třeba konkrétně v té Izraeli, bude se volit do nekonečna, nebo co se vlastně bude dít? Já nevlastním křišťálovou kouli, no. To je jako potřeba říct, jo. Jestli to nepřestává mít smysl právě všechno. No, jako je otázka, jestli se na to díváme z pohledu voliče, nebo politika, anebo toho, kdo tahá za nitky, že jo. No. Tak to, co můžeme sledovat, je, že dochází k polarizaci společnosti, jako podle toho známého hesla rozděl a panuj, ano. Ale já ho říkám přesnějiš rozděluj a panuj. Ano. Jo, stavět lidi proti sobě je vlastně základní technika moci, ano, která se aplikuje tisíce let. Jo. A jestli jsme něčeho svědky, tak je to zcela zřejmé, že to probíhá jako, já nevím si po celém světě, ale rozhodně v našem civilizačním okruhu a graduje to vlastně do výšin, který třeba naše generace vlastně jako nepamatuje. Jo. A já nevím, jestli to bylo třeba ve 20. letech jako stejný nebo podobný, neumím to posoudit tu intenzitu, ale každopádně jako to vypadá, že je v plánu, že se chystá jako nějaká velká akce k tomu, aby opravdu ta demokracie jako skolabovala, aby tady vznikla totalitní režimy. Ono už tomu máme nakročeno, protože mnoho lidí, kteří mají skeptičtější pohled, tak řeknou, že už vlastně tady žádná demokracie nebyla a že to vždycky byla totalita a v jistým slova smyslu mají pravdu. Jo, rozhodně tady bych jako nepolemizoval. Ale každopádně, když se podíváte na Evropu versus zbytek světa, tak vidíme jednu věc, ať si myslíme o Evropské unii a o evropských lídrech jako typu Macron a Merkel a nevím kdo další, jo, cokoliv, tak pořád jako Evropa je ostrovem jakýs taký svobody, ostrovem prosperity a ostrovem vzdělanosti. Kdybyste chtěli ovládnout celý svět,
tak bez Evropy, když nedostanete Evropu jako do plného řízení, do plného jako otroství, tak prostě to nedokážete, protože tady je prostě nějakých 500 milionů lidí, který umějí počítat do pěti, mají nějaký hodnotový systém, pořád ještě většinově, jo, mají nějaký jako majetek, který jim umožňuje jako žít jako rozumný život, a je to velmi velmi jako pořád ještě, i když se na to díváme z toho, jak tu snahu rozbít vidíme, tak je to pořád jako ostrov svobody. Jo, pořád. Se všema těma problémama, který vidíme. Když se podíváte do Afriky, do Asie, jako do Jižní Ameriky, vidíte jako úplně jiný obraz. Jo, jako daleko horší. To znamená, že jako všude, kde jsou jako lidi, kteří jsou svobodní, mají nějakou základní schopnost jako se o sebe postarat, mají inteligenci, jako tah na bránu, jsou pracovití a tohle to všechno, tak tohle jako rozbít jako je vlastně tam ten nejtěžší oříšek. A já si myslím, že tady jsme svědky toho frontálního útoku na tohle to v Evropě. Věřím tomu. Jo. Petře? A Izrael je jako jenom jako jistá země, která vlastně je mimo Evropu, abych teda dopověděl tu otázku, ale má podobný kvalitativní parametry. Dobře, prosím. Tak já bych tak úplně nesouhlasil s tím, že Evropa je svobodná. Evropu... Míra svobody je pořád ještě vyšší. Já zase bych řekl, jak je to teda nešťastný, nebo jak bych to řekl, jak je to hned, hned jenom slovo. Ano, Petře, hned. Jak je to hrozný, když dobře, tak povídej. Já nevím, já prostě nemůžu, já tady mám špatný technický podmínky, tak mě nechci. Tak prosím. Evropu ovládají média, která jsou v rukou jenom jedné části toho politického spektra. To vidíme u nás. A média mají velký vliv na myšlení lidí. To znamená, že i když je někdo zvolen, tak neustále je na něho útočeno. A to znamená, je na něho útočeno i přímo z toho státu, kde je zvolen, jako u nás, třeba na prezidenta Zemana, i na premiéra Babiše. U nás vlastně takovej ten pat není, protože Babiš vždycky zůstává daleko nejvíc hlasů, že jo, to jeho hnutí. A co se týká tedy Německa, tak tam média jsou úplně svázaná. Tam prostě je, lidi se bojí říkat už dneska, co si myslejí. To říká jenom takhle podloudně. Co se týká tedy ostatního světa, tak tam demokracie nebyla nikdy. To nelze říct, že ještě Evropa je ostrůvkem svobody. Evropa byla vlastně vždycky taková, jaková byla jiná. Amerika je jako Evropa, to znamená Spojené státy americký a Kanada. Dál už je to trošku taky jiný, jako Mexiko, i když tam ještě tak, ale ty středoamerické republiky, Jižní Amerika a tak. Ale prostě už ta svoboda i v Evropě se začíná hodně, hodně oklešťovat. Když už někde vyhrají volby s převahou, tak jako v Maďarsku nebo v Polsku ty strany, tak je proti něm veden frontální útok z Bruselu. Čili ta svoboda v Evropě není už taková, jaká třeba byla po, dejme tomu, po tom roce 1918, kdy ještě před nástupem fašismu a nacismu. Ta svoboda je hodně svázaná, protože prostě už je, jak jsme říkali úplně na začátku, je činěn takový nátlak, aby lidi nemohli cestovat, aby byla jim znemožněna svoboda pohybu a tak dál. A to všechno se děje i v Evropě. Ano,
Rozumím tomu. Já jenom chci říci, že Jarda Kuchař měl na mysli jakési srovnání, a to ještě možná se tomu asi snad dá věřit. Ano, nemůžeme brát absolutní pohled, protože to je velmi, velmi těžké. Jardo, ještě... V Americe, ale to bylo svobodnější, protože v Americe mohl ten Trump během té kampaně říkat to, co říkal. Kdyby to říkal někde v Evropě, tak bude během té kampaně zavřen. Mm-hmm. Tam je pořád ještě ten první dodatek Ústavy Spojených států, kde je absolutní svoboda slova. Mm-hmm. Něco jiného, jak je to v praxi, jo, na univerzitách a podobně, ale co se týká skutečně práv a právního systému, tak tam je zaručena svoboda slova. Jako právě ale to tady taky, Petře, přeci ne? Je zaručena svoboda slova. Není listina základních práv to zaručuje, o tom už jsem říkal. Různý dodatky, které tam byly dodány později, tu svobodu potírají. O tom by mohl vyprávět Adam Benjamin Bartoš, který byl odsouden za to, ne co udělal, ale co řekl. Řekl, přesně tak. Takže, pánové, Jardo, jestli ještě na závěr něco řekni, pár slov. Já to nebudu opakovat, já myslím, že pan Hanik jenom nepochopil vlastně tu zprávu, kterou jsem se snažil říct. Ano, ten ale poměr, to nevadí, já myslím, že posluchači to pochopili. Takže určitě, dobrý. Určitě. Ale no, ne, tak v pořádku. Já jsem ji pochopil, ale Evropa byla vždycky jiná než ostatní svět, já nevím, jako to nezůstal ostrůvek svobody. To, Evropa byla pořád jiná než ostatní ale svět. Ale Jarda neříkal nic jiného, naopak říkal, že je jiná ještě, zaplať pán Bůh, že ještě je jiná v porovnání s ostatním světem. Že zůstala ještě přece jenom. I když ty měřítka se jaksi posouvají společně, tam je to ještě horší, jak tady taky. Jo, takže ten rozdíl je ale pořád nějaký ještě. Takže pánové, já vám moc děkuji za dnešní debatu. Nakonec se z toho, jak se vystřípřila, docela zajímavá a přínosná debata. Já vám moc děkuji obou dvou, no a můžete se rozloučit s posluchači a diváky. Takže Petře, začneme asi u tebe. Tak dobrou noc, dobrou noc. Tak Jardo? Já přeju dobrou noc a přeju to, aby jsme zůstali otevření myslí, srdcem a naděje plní, protože to budeme potřebovat. A věřme, že vždycky všechno dobře dopadne a když to vypadá, že to dobře nedopadlo, tak ještě není konec, jak říká klasik. Ano, přesně tak. Pořád je čas. Dokud to úplně všechno se nesesype a neposere, už je po 11. hodině dokonce, tak pořád je čas a je na nás, abychom si to uvědomili. Je potřeba vytrvat a zůstat jako realisty, optimisty a jako lidmi, který ty hodnoty prostě neopustí. Dobře. Hlavně naslouchat jeden druhému, nevést si jenom tu svou, naslouchat i jiným názorům. Dobře, děkujeme moc. Já tam na závěr pustím ještě pozvánku na naše setkání Svobodného vysílače, které se koná 5.10., to tam všechno uslyšíte. Jinak i naše hosty dnešní samozřejmě zvu. Poslechněte si to ještě, bude to myslím v hezkém prostředí a zhruba za 3 týdny necelé. Referencích na minulé setkání Svobodného vysílače CS ve venkovním prostředí přírodě na moravsko-slovenských hranicích jsme se rozhodli další setkání moderátorů a příznivců Svobodného vysílače uspořádat opět v přírodě, tentokrát v prostoru brdských lesů poblíž Rokycan u Plzně v obci Volduchy, kde se nachází asi 3 kilometry od této obce kemp Veselý Habr. A ten nám padl do oka, neboť je tam vše potřebné pro zdárný průběh akce. Samotná akce se bude konat v sobotu 5.10. zhruba od 13 hodin, ale protože se kemp nachází v krásných brdských lesích a je houbová sezona, nic nebrání komukoliv z vás přijet již v pátek 4.10. a udělat si pěkný výlet po okolí. V kempu je i půjčovna jízdních kol.
Věřím, že i někteří z moderátorů se objeví již v pátek na místě setkání. Velmi důležité ale se přihlásit ve formuláři na našich stránkách www.svobodny-vysilac.cz, kde je nutné vyplnit, ve kterých dnech se zúčastníte a zda budete potřebovat ubytování v chatkách a případně stravování. Moc se opět těšíme na vás a věříme, že se sejdeme opět v hojném počtu. Zvou moderátoři Svobodného vysílače CS.